vítej u Mokrých papírů, což je série videí, kde se budeme bavit o tom, co já si myslím, že by bylo dobré, aby věděli lidi, kteří řídí a nemají ještě ty zkušenosti a nemají nalítáno. Proč to vlastně dělám? Autoškoly podle mě neříkají úplně všechno to, co by měli říkat a jasně, nemůžou. Autoškola ti řekne, měl bys jezdit 90, víc nemůžeš. A ty lidi to berou jako dogma, prostě když jedu na okrese, tak jedu 90 a když jedu 90, tak je všechno v pohodě, nic se mi nemůže stát, protože mi přece v autoškole řekli, jezdi 90. A ono to tak jednoduchý není. V málo který autoškole se vysvětluje, jak to auto na té silnici funguje. Skončíš u toho, že člověk, který to jako nemá zažitý, vyjede do zatáčky 90, protože nebyla tam značka, máš zpomalit, no tak co by se mi mohlo stát, jedu 90, je to dogma, mám takhle jezdit, bum, a seš ve stromě. A tam je spousta věcí, které se ti jako můžou stát. A ty nevíš, jak s nima pracovat. Takže vlastně já bych nějakým způsobem chtěl doplnit to, co se naučíš v autoškole, o to, co já mám vyježděno. Říkám to, co já si myslím, to, co já vím, že mě pomohlo.